druhou část našeho setkání na téma, co dělá filmový režisér nebo co dělá videorežisér, bych začal tím, že důležité je právě proto, že by režisér měl sjednocovat celé to tvůrčí úsilí, tak je důležité, aby věděl o každé té základní filmové profesi alespoň něco, alespoň trochu by měl vědět, co dělá kameraman, co dělá zvukař, jak pracují herci samozřejmě, měl by něco vědět o filmové architektuře, o filmových kostýmech, měl by vědět o zvuku, o filmové hudbě. A tady vidíte, jaké je to obrovské penzum znalostí, a tak ne nadarmo se během studií na pražské FAMU například, nebo na písecké škole na FAMO, studuje v rámci studia režie spoustu teoretických předmětů typu dějiny výtvarného umění, dějiny hudby, dějiny architektury. Studují se například, jak vypadají uniformy vojenské a podobně. Ne proto, že každý režisér je zároveň výborný kameraman, herec, architekt a tak dále. To samozřejmě by obsáhnout nemohl, ale měl by alespoň trošku vědět ty základy. Měl by vědět trošku, by měl umět nahlédnout do té kuchyně, té profese. Myslím si, že základní je vědět hodně o práci s hercem a podle mě je rozhodující také hodně vědět o práci kameramana. Vždyť vlastně prvními filmaři byli kameramani, kteří zároveň byli i režiséry. Bratři Lumiérové byli kameramani nebo režiséry, byli obojím. Až teprve posléze se vlastně zjistilo, že je dobré, když bude jeden ten, který se bude věnovat té práci, té kamery, a druhý, který to bude celé organizovat a vytvářet jakousi třeba koncepci. A tak vlastně vznikl kameraman a režisér jako zvláštní profese. Co je ale úplně nejdůležitější, je uvědomit si, že filmové dílo, nebo řekněme každý jednoduchý videopořad, videofilm, probíhá v nějakém čase. A tady je velký rozdíl proti třeba obrazu nebo fotografii, kdy fotografie ne, že by nebyla dramatická a dynamická, ale je celistvá ve své výsledné podobě. A pokud neděláte nějakou sérii fotografií nebo neděláte prostě sérii obrazů, tak se věnujete tomu jednomu statickému výtvarnému dílu. Ale práce filmaře je složitější, podle mě tedy složitější tím, že on musí pracovat v nějakém čase a vytváří věc, která nestojí, není statická, je dynamická, probíhá. Film začíná, pak má nějaký prostředek a pak má konec. A to si myslím, že je zásadní si uvědomit, a každý režisér na to musí myslet, že film musí nějak začít, pak musí mít nějaký střed a musí mít nějaký konec. Vy si možná řeknete, no to je banální, ale věřte, že i mnoho profesionálních filmařů, a sám jsem toho dokladem, často tím, že nevědělo, jak začít a jak skončit, tak ten film pokazilo. Nebo pokazili. Takže to je důležité si na tom uvědomit, že prostě musíme nějak začít a nějak skončit. A týká se to jak velkého hraného filmu nebo celovečerního dokumentu, ale týká se to také úplně jednoduchého filmečku třeba z rodinné dovolené nebo nějakého komerčního filmu, spíš bychom řekli záznamu z nějakého firemního setkání třeba v Horní Dolní. No a jak to vlastně celé tedy vytvořit, aby to nějak začalo, nějak skončilo. To, že vemu kameru, zapnu ji, něco natočím, vypnu, nebo foťák, nebo mobil, to je úplně jedno, tak sice něco natočím, ale ještě jsem nenatočil film. Možná jsem natočil jeden dílčí záběr z toho filmu. A právě tím, že začnu za sebe skládat ty jednotlivé záběry, tak mě začne vznikat film. A jakým způsobem a jaké ty záběry za sebe poskládám, tak to je to základní filmové umění. Tím je ze mě buď dobrý, průměrný, anebo úplně špatný filmař. Musím pracovat s nějakým temporitmem,
musím samozřejmě vědět, že po tomhle záběru tenhle asi nebude dobrý, protože bude působit rušivě. A tomu se také říká záběrová skladba a je to také základní funkcí filmového střihače, aby tyhle ty věci uměl, aby věděl, jakým způsobem po sobě záběry poskládat, jak je navázat a tak, ale k tomu se dostaneme až za chvilku. Takže záběrování, volba jednotlivých záběrů a také vytváření těch jednotlivých záběrů, to je alfou a omegou každého dobrého filmu.